Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa, u nového vlogu. Přeju vám krásný den. My dneska máme speciální, nebo my, děti mají speciální den, protože nevím, jestli vy nebo vaše děti jste viděli na Netflixu Yes Day, neboli Den ano na všechno. Tak my jsme dětem tenkrát slíbili, že až budou prázdniny, že jim ho dopřejem. A ten den je zrovna tady. Takže dneska mají děti den ano na všechno, máme nějaký pravidla. Vím, že my samozřejmě se nacházíme v domě na kolečkách, takže je to takový stížený. Ale včera jsme se přesunuli k Liberci. Děti se vybrali nějaký aktivity tady v Liberci. A jsme zvědaví, co na nás vymysleli, nesmíme mít telefon. Já teda jenom proto, abych platila parkování, protože tady se musí každých 45 minut posílat SMSka, tak na to budu mít telefon, ale jinak nesmíme mít vůbec telefon, nic na něm dělat, maximálně se děti někde vyfotit a to je vše. Tak to začínáme takhle přesně. Tak už se blížíme a tam vidíme první zastávku, kterou vybral Evětně a Leo. A já. Ne, Vicky taky? Jo, jste to vybrali oba, jo? Jo. No tak jo. A, takže jdi na park. Jedna věc je od 10. No. A my vás chtěli zbudit. Jo, aha. A my teď jsme hledali něco, co je od 9 a našli jsme dinopark. Jo, super. Tak jo. A hledali ta věc, která je od 10, tak je tady odsaď kousek a je to taky v Liberci. Jo, dobrý. Teda jsme poště museli zaparkovat dál, protože samozřejmě se sem obyt nějakým nevejdem. Jo, počkej, je to velký. Hej, tamhle je 4,1 metru. Tam je vrahy a sauny, to bychom se vešli. To je asi zásobování, ale. Tam ještě ten. Zásobování? Tam ještě jeden. To už můžete zásobování. Dinopark. Tatínek si to čte. Ty si to přečti. Jo, ty koukáš na telku. A to je asi, jak se pohybovali tady cti. On to maminko sedí a takhle si pohybuje. No. To se mi netoužívá ty. Tak. Kde je ten Leo? Kde jsou ty hvězdy? Já chci o ty hvězdy. Tady je to nějaký upravený. Můžeš počkat na déšť, ne? To. Co je tam to? To je nějaká fotobuňka. Tam se můžeš vyfotit. Zlato, já mám jenom kartu, já nemám drobný. Já vím. Hýha. Co hezcí, vej? Co? Jo, ale vyroste z nich hroznej. No, vyroste. No, kafe. Hroznej. Jo. Do toho. Kam jdete? Do toho. Do toho čeho? Do toho rejsu. Jo. Duplo. Co duplo? No, to dinopark. Ty kartičky. Jak se dává. Jo, jasně. Tak to bychom si taky mohli koupit. To je taky dobrý. Koukej, můžu mu to rychle ukázat? Jo. Tak pojď, koukej. No počkej, aby se to nezavřelo. Jsem na vás zvědavá teda. Už by si zrala jít spát. Triceratops. To jak vypadá vevnitř. To jak vypadá vevnitř. Já už jsme na konci zase. A co nahoře je? Co děláš? Co je nahoře? Moonwalk, jo. Mami, co je nahoře? Tam je, to je venku, jenomže venku prší. Tam nepůjdem.
zuby, ať to neutrneš. Dej mi, maminko, sem karouku. To je maňásek, no. Tady jsou gumový a tady jsou obyčejní. Já nechci ani jednou. Co to je? Krtitelka, Pavel. Což to? Já nevím, asi ne. Ne, jo. To něco takového si udělám s Goldenama. To si koupíš? Co? Ne? Ne? Se k tomu nemáš, ale když si to nechceš koupit. Musím. Proč? První destinace už máme za sebou, teď se budeme přesouvat nikam jinam, protože děti vymysleli delší. Leo si koupil skládací hlavu papírovou. T-rexovou, Vicky nic nechtěla. Tak si koupí někdo tam jinde. Asi jo. Kam pojedeme teď? Do kam? Do IKVE parku. IKVE parku, ok. Tak jo. Takže ano, na všechno pokračuje. My se teda přesuneme k IKVE parku. To je park, kde je všechno vodový. Není všechno vodový, to je jenom to první patro. Jinak se to jmenuje vodní svět. Pak teda vymyslete, kam zajdeme na oběd, protože já začínám mít trošku hlad. Já vím, kam půjdem na oběd, ale doufám, že to bude tam. Dobře, tak jo. Mám to zkusit, jo? Jo. Haló, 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 haló. Haló. Čau. No nazdar, ty. Pip. Já se budu dívat. Já mám komasy. Nemám drobný, mám akorát kartu. Děti si vybrali running sushi. Jak jinak? Můžeš mi toho sundat, já to nemám rád. Jo, tak já to sundám. Asi zase tady? Fakt? Jo. Mně se tady spalo dobře. No to je dobře, že se ti tady spalo dobře. Mně se ani nic nezdálo. Nevím proč. Co ty tanečnice tady? Pozor, ublížíš si, Vicky, je to mokrý. Jinak náš jezdy už je pomaličko u konce. My jsme pak ještě po tom running sushi, tak jsme šli pak ještě do kina, ale bohužel mi došel prostor na
na kartě, takže to už jsem vám nestihla natočit, ale byli jsme v kině, jak se to jmenovalo, Letíme? Letíme dvojka, takže jsme byli hnedka potom v kině, vyšlo nám to akorát, přesunuli jsme se zase na jiné místo, tentokrát jsme se přesunuli do Děčína, protože zítra se musíme vrátit ráno domů, nebo až pak nějak prostě v průběhu času, vrátit domů a vyklidit samozřejmě auto. Vyklidit auto a v 5 odpoledne ho musíme odvíst zpátky a vrátit. Takže naše dovolená tady v obytňáku končí pomaličku. Takže jsme se tady zastavili na zahradě, kdy jsme byli s Honzikem, vlastně když jsme měli výročí, tak jsme tady měli multivanem. A teď jsme tady s dětma. Ještě Vicky, tam máme tu, jak se tomu říká, tu unikovku. Vicky si koupila unikovku, tak si ji pak můžeme zahrát. Teď. Teď? No teď táta skládá bráchovi toho dinosaura, vřelo, ten si vzal papírovou hlavu dinosaura, tak to Honzik skládá. A nechtěla jsi mě kopnout, že ne? A ano. A zahrajeme si tu unikovku. Co budem? Já to druhou stranu. Jo, už to budeš mít taky hotový. Jo, už to už za chvilku zahrám. No, tak super. A jsou tam takové dino nálepky. To víš, že super. Vicky, uměla jsem jí, ale teď ji radši dělat nebudu, protože už jsem stará, mohla bych si taky rozložit trošku. Co? Na zahradě si ji dělala. Maminka je hlavně u Breptana. Peptana. Chceš jít dovnitř? Nebo to? Ne. No, není ti chladno. Jo, chci si vzít tepláky. Je mi chladno a nechci. Je mi chladno a nechci, to je fajn. Je chladno, ale nechci. Když se svítám, že kážej ty brejle. Brejle. Brejle mi překážej. Mami, půjdeme si zahrát tu unikovku? Podívej se, ukej ze strany. Podívej se do strany. Hustý. Paráda, kámo. Ale ty brejle mi překážej, takže... Když se budu chtít s tímhle hrát, tak se musím sundat brejla. Počkej, já si sundám brejla. Teď podíváme, jaký to je. Máme tady takový krásný západ slunce. No, musím si sundat brejla. Krásná učiško je tady. Tohle není pro brejlony. Ne. Nemá vložku v botě, už jsem se taky ptala, kde ji má. Super, ty jo. Musí být něco v tom chodit asi. Docela úplně normálně. Úplně docela normálně, já vím, ale chodidla dostávají za brd takhle s... To je hlavatý Rexa. Já se večer s ní budu hrát. Jsme si to mohli zahrát vzadu, že jsme tam rozložíme kompletně celou tu postel. A tam si můžeme zahrát. Každý si můžeme lehnout do jednoho rohu. I Rex souhlasí. Nebo si to můžeme zahrát u toho. Si to můžeme zahrát u toho, no. Jak chcete? No, to by šlo taky. No je voda Vikinka tak chtěla, víš? Jo, tak jo. Asi teda napiju, ale ještě. Pohodlnější je na té postele. Na té postele, no tak si to tam pak zahrajeme. Tak tam si to dohrajeme. Tady to rozehrajeme. Tati, dej mi ten katuru. To je třeba na hodinu, na dvě ta hra. Fakt. No, tak dej mi ten katuru. Vždycky zabralo. Tak nějak, jako. No. Cože? Dej mi ten katuru. To jako není na chvíli. Celou. Pozor, to nerozložíš. A to třeba může trvat jen 30 minut. Tady mám i ten jazyk. Nevím, jak dlouho to potrvá. Dobře, veď tam to nemají. Vidíš, jak mám ty zuby ostrý, tak se na mě radši dávej minut. Pozor. No, hodinu, takže nám to bude trvat. Hodinu a půl. Hodinu a půl. Tak nevím, mám to zprosím. Vypadám jako T-Rex. Ježišmarja. Pořád hrajeme, no. Už z toho máme plýventy. Už je za 8 hodin 9. Mami, dáš mi to. Už to hrajeme za 8 hodinu hodin a půl. 9. Za 8 minut, pardon. Za 8 minut 9. Chceš to vrátit? Jo. Už to hrajeme hodinu a půl. A jo, to hraje. Poukázala. Jo. Protože kolem 60 minut. No. Ještě tu hodně zbývá. Začínáme být mentálně ospalí.
jak se nám potí naše mozkové závity. Máme, že musíte říkat do půlnoce ano na všech, ano. Vím, že musím říkat ano na všech. T-Rex. A vy jste upřímně toho moc dneska jako neřekli, na co bysme jako řekli ano, nebo tak jako. Jo, tak teďka začnem. Jako, upřímně čekala jsem, že to bude jako horší. Já nevím teda jak tatínek, ale... Já nechci Ivan. Proč? Já se teďka bojím. Tam paš na tu kadibudku, co je na konci toho. Ty zahraješ. Já tam nepůjdu. Půjdu semka. Máme... Temka. Pomůžeš mi vytrhnout ten zub. Ano, pomůžu ti vytrhnout ten zub. Maminko. A jak? Jednou trhnu a bude venku. Maminko. Jak to, že mi vypad sám? Nevím, protože skřípej zubama a normálně ti vypad v noci. Tak co? Tak co, řekněte nějaký číslo, ať se pohnem. Nevím, já řeknu můj tip. Tak říkaj. 8, 6, 2. Počkejte, prdlajs. Ne, prdlajs. Mami. Koukej. 8, 6, 0. Tady to bude 8. Si netoč s tím, prostě mají trhně. To je hnusný. V té puse bol. Musíš rychle, nebo se to rozmočí. Za to. Aha. Jako je šiček. Ejko. Trhně. Tak se jako toč s ním, brc s ním. To jsem, já to dělal taky. Já to dělal taky, akorát to hnusný. Mami, já jsem tam trochu natočil i takhle sebe. Jo, tak jo. Hej! Takhle úplně. T-Rex hlava úplně. Můj táta prstavě v papíru. Tak se na to vyprdni. Oh. Vytrhla bys mi ho teď. Já ti ho vytrhnu, ale ty nechceš. No co, vytrhneš mi ho. Se, aby maminka jí vytrhla zoubek. Ty taky určitě natáčíš. Sama. Co jsi řekla? Co? Že natáčím hnusně. Budu bolet, já to vím. Dělej, kaž. Povol trošku pusu, povol. Už to slyším, že? Tak rozmočí se tam ten papír, zase nemůžeš to mít dlouho. Vicky, no. Tak chceš to po mně nebo ne? Chci, ale bojím se. Myslím tě, tátovi už se tady úplně kouří z hlavy, podívej. 8, 6, 0, 2. To vypadá, že jsem na T-Rexovi. Lásko, neboj se, jsi dostatečně natočený na to, aby to bylo vidět, že jsi T-Rex, jo? Jo, hele. No? Ahoša. No, tak šup. A tě venku. A se snažím. Aby se nebyl zprostej, tak řeknu koruně. No, my jsme vykoupaní a náš jezdej se nám blíží ke konci, jdeme si něco pustit a jdeme spinkat, zaplať pambu. Spinkáme tady dneska všichni vzadu, takže snad se trošku vyspíme. No a zítra už jdeme domů a vracíme pojistný kravinec a těšíme se domů. Co ukázala Vicky? Na mě a také mě takhle fláko. Já se těším na to happy. Jo. Na jaký happy? Nemá je ta happy. Máme malý pejsky, ne? Happy! Ale rozrazíte si hlavu, přestaňte. Ano, správně. Ale aby bylo to happy. Happy. I look in the mirror. Who's looking back at me?